většinou, většinou Disney, kde jsou fakt takové ty horory, kde jsou dramata, tak se probouzíte ve chvíli, kdy vám jde o krk, jo? Kdy se nejvíc bojíte, kdy už prostě na vás to číhá a už to k tomu má dojít, k tomu stěžejnímu, ale je to i toho, u toho pusového. A najednou se probudíte. Tam, kde máte největší strach v tom snu, tak najednou dojde k probuzení. V podstatě ono je to podobné tady v tomto bělém snu, že hodněkrát se stává, nemusí to být ale vždycky stejně jak v tom snu, to nemusí být vždycky, jsou tam i výjimky, ale většinou to tak je, že když dojde ať už k tragické události nebo k tragické smrti, kde předcházelo nějaké třeba drama, nebo prostě kdy ten člověk má to všechno zpomalené a teď to vnímá, nemluvíme teď o té smrti přirozené, jako v tom věku, kdy už to těličko opravdu se na to připravuje, to potom připomeneme, ale když je to tragická smrt, tak se může stát, že tam je to probuzení, ten člověk stejně vlastně pozná, že stejně dál existuje, že je stejně, jak vy se z toho snu probudíte, ale už je jako v jiné úrovni, nemůže s tím tělem hýbat, tělo tam leží třeba vyšrotované a tak dále, nebo ho oživujou, takže ta bytost to všechno vnímá. A na chvilku tam je záblesk, ale je to velice krátký záblesk vlastně toho poznání, že smrt neexistuje. Stejně jak v tom snu, když se probudíte, tak zjistíte, že nikdo vás nehonil, nikdo vás nechtěl připravit vás o život, nikdo vám nechtěl ublížit a že to bylo jenom stav mysli, obsah mysli, který způsobil tyhle ty hrůzy, ten hrozný sen v noci, nebo zase příjemný, tak je to podobné i v tom dělení snu. Ale tím, že tam je ještě silný obsah mysli, stejně jako byste ráno probudíte, tam byste mohli tomu mezi spánkem, mezi tím snovým stavem a bdělým stavem, je tam na chvilku prostor, kdy taky je ten záblesk té věčnosti. Ale tím, že tam ta mysl je hlučnější, naskočí, tak vy si to neuvědomíte, vy tam to nezachytíte. A je to i před spánkem, jo, i večer, i ráno. Takže ne každý to třeba při tom přechodu může zachytit, ale ten záblesk věčnosti tam je. Ale tím, že tam je ještě obsah mysli, tak jak vám ráno naskočí a už vám to šrotí a už musí do práce, musí to, prostě to naprogramování, jak jste se sami naprogramovali, takže vlastně vám to určuje ten den, ten život. Proto se vás vede k vědomému pozorovateli, protože vy se z těch programů vlastně vysouváte, no? Už vás potom přestanou mít a mít ovládat, ale zpočátku, ještě připomínám tam té předešlé otázce, zpočátku je to tak, že se vám zdá, že ty programy jsou silnější a silnější. Není to tak, oni nejsou silnější, ale vy, jak jste vědomým pozorovatelem, tak si je více uvědomujete. Ano, tak se vám zdá, protože už jste si jich vědomí, předtím vám to taky takhle šrotilo, ale tím, že jste tu mysl měli takhle roztěkanou na všechny možné strany, tak jste si to neuvědomovali. Najednou jste vědomým pozorovatelem a vy můžete ten konkrétní program zachytit. Říkám, aha, tak toto mě ovládá. Toto mě ovládá i v jiné úrovni, neboli v tom dětství třeba. A potom zase jiný program, a potom zase nějaká závislost a tak dále. Takže už jste si toho vědomí. Proto se vám to zdá, že je to mnohem silnější, protože si to uvědomujete. Je to úplně stejné, jako byste šli krajinou, přírodou, krásná scenérie, ale vy budete myslet úplně o něčem jiném. Třeba co budete zítra dělat, co si jdete na večeři a kde pojedete na dovolenou. Takže vy tou krajinou projdete, sice vaše oči se dívají, ale vy to až tak moc nevnímáte, jste v obsahu mysli. A půjdete tou krajinou třeba za týden, že vám někdo řekne, že tam je takový nádherný výhled, a vy si řeknete, jo, byl tam nějaký, ale nějak si to moc nepamatujete, proč? Protože jste byli v obsahu mysli. Tam jdete po druhé a teď opravdu zaměříte pozornost a budete tu krajinu pozorovat. Jsem tam, vám tam proletí myšlenka, ale to nevadí. Vy jste zaměřili pozornost, ne tady, ale na pozorování krajiny. A najednou si řeknete, toho jsem si tady nikdy nevšiml. Všechno intenzivně vlastně sledujete. Tady jsem nikdy neviděl takovou práci, co vidím teď. A to je o tom. Takže ty programy.
programy se vám zdají silnější, ale to je proto, že vaše pozornost